The Vergeltung, or revenge weapons, that Hitler planned to devastate London with, included, as well as the flying bomb, the remarkable A4 rocket, more commonly known as the V2. Developed in great secrecy at Peenemünde on the Baltic coast, the V2 was a revolutionary liquid-fueled rocket, burning a mixture of pure alcohol and liquefied oxygen. Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Rotoval a říkal jsem si, tak to je v píči, to jsem na boku úplně, ne? Ale dobrý, jako nezabil jsem se. Já se červenáme, prosím už dost, některý chlapci vravě pekné ženě, že kost. Yes! Yo!
Kuby, zkus něco říct, nebo kdokoliv, je to zvukový test. Něco Egypt. Říct. Jsi celý? Halo? Pojď! Jaký je plán? Zabít se. Nezabít se a skočit co nejlepší skok. Aj shit, jsi v dobrou pohodě? Yes. Ok, easy money. Já jsem to teďka taky spůjil. To vypadá dobře jak svině, ale se někdo dá potřebu dát do lepší.